Robert Downey Jr. se vrací do světa Marvelu jako Doktor Doom. A je to dobře? Reakce! Tato zpráva obletěla svět jako blesk z čistého nebe. Pokud se to někdo věděli, tak mi napište do komentářů, odkud máte informace, protože já jsem to teda rozhodně netušil. Na komikonu v San Diego se odhalil nový představitel naprosto legendárního záboráka, doktora Duma. No, a není to nikdo jiný než spasitel a člověk, který na svých bedrech nesl mnoho let celý filmový svět Marvelu, Robert Downey Jr., představitel Ironmana, což ví snad úplně každý. A nyní, pokud to nesledujete úplně často, intenzivně a jste jenom takový běžný fanoušek, tak si možná řeknete, ale teď. Iron Man zemřel, tak jak je možné, že se vrací nějaký herec a bude hrát jinou postavu. No a to nás dostává k tomu, že se nyní, no tady už mnoho posledních let, pohybujeme v takzvaném multiverzu, multivesmíru, který velmi jednoduše umí vrátit různé postavy, umí ty příběhy naprosto otočit, takže žádná smrt vlastně není definitivní. A ano, postava Tonyho Starka v komiksech Marvelu byla doktorem Doomem, nicméně je tam taková dlouhá historie, že tam dokážete nalézt opravdu téměř cokoliv, jakoukoliv variantu, ať už relativně běžnou, nebo tu úplně nejšílenější. Viktor von Doom je vždy spojen s fantastickou čtyřkou, tedy opět základem toho světa MCU, která se také vrací na filmová plátna, takže je naprosto logické, že tento záporák Musel přijít a nahradit předchozího záporáka, který tak trošičku díky problémům svého představitele musel být odejít. Diváci mají poslední roky pocit, že Marvel je chviličku nahoře, chvilku dole, chvilku se vrací a je super úspěšný, a pak přijde obrovitánský propadák, který. Všem ukáže, že to prostě úplně není ono. A je jedno, jestli mluvíme o filmech nebo seriálech. A je tedy vidět, že Marvel sází na to ověřené, ať už co se týče režiséru, tak i představitelů hlavních rolí. A návrat Roberta Downey Jr. tedy není takovým překvapením, jak by se na první pohled mohlo zdát. Zarážící není ani jeho obrovitánská výplata, která přesáhne 100 milionů dolarů, ještě tam budou nějaká procenta ze zisku těch filmů, takže tato smlouva určitě udělá z Roberta Downey Jr. opět nejlépe placeného herce v Hollywoodu. Jestli je to dobře nebo špatně, to se dozvíme až za pár let, až to všechno uzavřeme, budeme mít za sebou ty filmy a doufejme, že se nám nějaká příběhová linka opět uzavře a my budeme mít pocit, že jsme sledovali něco monumentálního. Nicméně tady musíme trošičku uh, sáhnout do svědomí tvůrců. On totiž ten multiverse, ten multivesmír dost kazí zážitek ze sledování všech těch filmů. Já mám dva hlavní problémy s Marvelem a první jsou seriály. Prostě pokud musíte sledovat uh, k těm filmům ještě seriály, kterých je obrovské množství, tak na to prostě dospělý divák podle mě nemůže mít čas a následně vám tedy unikají všechny souvislosti. A to není úplně ideální. A potom je to právě ten multivesmír. Protože když vytvoříte skvělý děj, Třeba ta postava zemře a vy máte pocit, ano, tak takhle to mělo být, tohle je to definitivní, dovyprávně a následně se vrátí, tak ten zážitek tam pro mě úplně není a vlastně se může stát úplně cokoliv, což je fajn, může to být zábavné, ale z pohledu té kinematografie to možná trošku nefunguje, ale to je čistě subjektivní. Poslední zanážící věc je pro mě vůbec to rozhodnutí Roberta Downeyho Jr. krom peněz, že se tedy vrací, protože on je ve fázi kariéry, kdy může dostávat i největší role uspěl naprosto fenomenálně, je to Oscarový herec a v tenhle ten moment jsem doufal, že si šáhne po těch velkých rolích, protože on je nesmírně talentovaný, je to herec, který může nám předvést ještě mnoho a já bych chtěla, aby představil jiné příběhy než nutně ty komiksové a myslím si, že tam byly jiné volby, které by tohoto legendárního záporáka, doktora Duma, dokázali také stvárnit. Ale tam by asi nebyl ten obrovitánský hype a to očekávání, takže z tohle úhlu pohledu je to zcela pochopitelné, proč se k tomu Marvel uchýlil. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, je to obrovitánská věc, v rámci popkultury se možná nic většího v tomto roce nestane a nezapomeňte mě sledovat, jmenuji se Adam a zase brzy, čau.